Nacházíme se v malé vesnici Karlovice, kde je velmi zajímavá investiční nemovitost. A na tu se dnes společně podíváme. Jmenuji se Marek Galuška a vítám vás na dnešní prohlídce. Představte, v těchto místech krásná restaurace, vedle prostor pro velký bar s kuchyní, venku letní zahrádka a nahoře 4 apartmány. Tohle je ideální místo pro vaše podnikání. S touto nemovitostí se to dá opravdu vymyslet hodně. Tak mi zavolejte a společně se na to podíváme.